Tak, teď bychom pokračovali dál teda v problematice kapitálového trhu. A teď se podíváme na investiční rozhodování. Co to bude vlastně znamenat? Investiční rozhodování znamená, že my budeme investovat do výroby. Co to znamená? No, to znamená, že investují do výroby třeba nějaké peníze. No, to znamená třeba, řekněme, 100 korun. No tak, když vlastně někam investuju, ať už do čehokoliv, v tomhle případě právě u nás, budeme předpokládat, že investujeme do výroby, takže tam investuju 100 korun, tak proč to dělám? No asi, abych získal těch 100 korun zpátky plus ještě něco navíc. To znamená, tomu, že navíc dalších 50 korun. Ano, jinak řečeno, investuju do výroby těle 100 korun a získám těch 100 korun zpátky plus ještě nějaký výnos. A tohle ten výnos je v podstatě něco, kvůli čemu to dělám. Proč já jako do té výroby vůbec investuju? Můžete si to představit třeba hodně zjednodušeně tak. Investuju tam 100, díky tomu se ta výroba rozjede, to mi vyrobí nějaký výrobky, já je prodám a dostanu 150. No, třeba jenom takhle jednoduše. Nehledejte v tom žádnou složitost. No a teď my se vlastně musíme zabývat tím, že když investuju do výroby, jak to vůbec bude vypadat graficky, ale hlavně se musíme zabývat tím, že budeme řešit dvě situace. První situace bude při neexistenci kapitálového trhu. Ano, to znamená, kapitálový trh nebude existovat, to znamená jinak řečeno žádné banky nebudou. A za druhé budeme řešit při existenci kapitálového trhu, kdy tam ty banky už vlastně jakoby zahrneme. Takže pojďme na tu první, tam prakticky budeme řešit tohleto. No, při neexistenci kapitálového trhu, to znamená při neexistenci bank. No, v podstatě tohleto schéma tam teď budeme řešit. Takže při neexistenci kapitálového trhu. Tak, co to znamená? No, když neexistuje kapitálový trh, tak prostě neexistují žádné banky. Takže jak to bude vypadat graficky? Opět C0 a C1. To znamená spotřeba v tom současném období, stejně jako jsme měli doteď, a spotřeba v tom následujícím období, respektive spotřeba v tom současném měsíci a spotřeba v tom následujícím měsíci. Pořád se tu zabýváme spotřebou, kde pořád já jako člověk budu investovat do něčeho, v tomhle případě do té výroby, dostanu nějaké peníze navíc, no a tím pádem si zase to můžu koupit víc, takže budu víc potřebovávat. Ano, proto se pořád zabýváme tou spotřebou. Tak. Opět si tady stanovíme ten náš výchozí bod A, který vlastně už jsme měli několikrát. Tak kreslíme ho třeba sem. A bude to znamenat 10 a 10. Tak. Ten bod A v podstatě znamená C0, vydělám 10 korun a taky 10 korun spotřebuji. Ano. V tom druhém období zase půjdu do práce v tom následujícím měsíci. Zase budu tam pracovat a zase vydělám 10 korun a taky v tom C1 spotřebuju. No, to má nic jakoby jinýho, ten bod A neznamená. Prostě to, kolik vydělám v C0 spotřebuju, to, kolik vydělám v C1 spotřebuju. Žádná investice tam neexistuje v tom bodě A. A teď si budeme předpokládat, že já si řeknu, no jo, tak tady ale já můžu spotřebovat, že jo, třeba jenom 9 korun, jo, proč 10, když můžu 9. Mně těch 9 stačí. No já je investuju do výroby. A my jsme to říkali, proč je investuju do výroby. No asi kvůli tomu, když se tady vzdám ty koruny, jak jsme si ukázali na tom schématu, investuju tam jednu korunu, tak abych dostal tu korunu zpátky, plus ještě něco navíc. A pokud to něco navíc zase bude jakoby 50% navíc, tak se vzdám jedné koruny, tak dostanu tu korunu zpátky, plus ještě 50% navíc. To znamená, dostanu korunu 50. To znamená, z 10 se dostanu na 11,50. No, sem. Ano.
Všimněte si, že je to v podstatě úplně ten celý princip, co jsme dělali doteď. Ano, prostě se vzdám jedné koruny, tak dost. A proč to dělám? Abych v budoucnosti dostal tu korunu zpátky plus ještě něco navíc. Akorát, že tady je rozdíl v tom, že to necpu do banky, ale necpu to prostě do výroby. Jo, a taky dostávám prostě něco navíc, ale to prakticky bude jedno a to samý. Když se vlastně dostanu do bodu B, a to už jsem investoval jako do výroby, teď ten bod A je v podstatě jako nějaký ten výchozí bod. No a teď, my to jakoby potřebujeme nějak spojit, ale jak to bude vlastně vypadat, ten graf? No on vlastně vypadá takhle. A je to vlastně takováhle vypouklá křivka. Většinou se to označuje jako takzvané PPF. No, křivka PPF, anebo se tam taky říká česky hranice produkčních možností. No, hranice produkčních možností. Ano, slyšíte tam to slovo produkčních, takže je to vlastně taky proto, že jsme investovali do výroby, do produkce. Takže hranice produkčních možností. Možná vás teď napadne, proč to má pro boha zrovna takovýhle tvar. Ano, my se tím budeme u všeobecné rovnováhy zabývat, ale to budeme vlastně řešit až později. Ale tam si zdůvodníme, proč to vůbec takhle vypadá. Teď se tím nebudeme tolik zatěžovat. Takže takhle v podstatě vypadá ta křivka PPF a takhle znázornujeme tu situaci, kdy tady investuju do výroby. V bodě A to je ten výchozí bod. A pak jsem teda investoval do výroby korunu, abych dostal zpátky korunu 50. Tady velice častá otázka u různých zkoušek. Když tam studenti něco takového nakreslej, tak oni se ptají, a proč to má v tom bodě B, nebo by třeba byli tady, to má v tom bodě, proč to má tý hranici těch produkčních možností. Ano, ono v podstatě tady nesmíte u toho zmatkovat, musíte si prostě projít, co ten bod, tenhle ten bod oproti tomu bodu A znamená. Ten bod A znamená, měl jsem 10 korun C0 a 10 korun C1. Tenhle bod znamená, teď jsem se vzdal ty koruny, ale tady dostávám pořád stejně. Jo, je to prakticky to samý, tenhle ten bod, jako kdybych tu korunu vzal a vyhodil jí v oknem. Jo, tak prostě v tom budoucnu pořád budu mít těch 10 korun, ale tady jsem se tý koruny vzdal. To vlastně je tenhle ten bod, že jo. Což je prakticky nesmyslný, jo. Já si vzdám ty jedné koruny, abych vlastně tu korunu plus něco navíc dostal zpátky v tom budoucím období. Jo, tak by bylo nesmyslný, že být někde tady. Jo, to znamená, že máte 10-10. To pak je nesmyslný skončit v bodě 9-10. Jo, protože tu korunu byste se vzdali, ale tady by se vůbec nic nestalo. Jo? A kvůli tomu to neděláme, my se té koruny vzdáváme pro to, aby jsme v budoucnu ji dostali zpátky plus ještě něco navíc. Jo? Takže v tomhle bodě vlastně my neskončíme a my chceme být prostě na tom nejvyšším. A to právě zobrazuje ta hranice produkčních možností, to naše PPF. Tak. No a my teďkon, jakoby tady v podstatě vidíte, že zase můžete investovat pochopitelně větší částku, že? Když budete investovat 5 korun, to bude třeba tady, skočila 5 korunách, no a v budoucnu bude investujete do výroby, jak dostanete těch 5 korun zpátky plus něco navíc, třeba pokud to bude zase 50%, tak 50% z 5 korun je 2,50, takže tady přijdu jakoby, nebo tady investuju do výroby 5 korun a dostanu 7,50 v budoucnu. No, takže bych skončil na 17,50, bude vycházet tady z té desítky. Jo a tak dále. Jo, tím je, vám jenom chci naznačit, že to nemusíte kreslit jakoby, s tou jednou korunou. Ale pochopitelně si myslím, že pro studenty je to jakoby lepší pořád dokola všechno dělat s tou jednou korunou. Jo, ale teď jde o to, že my si to zase musíme nějak popsat. Zase by to chtělo nějakou směrnici. No, vlastně jakoby, jaká je směrnice tohohle toho, tyhle ty křivky. Stejně tak, jako jsme to dělali doteď. No a tady to vlastně bude vypadat tak. Změna C1 lomeno změna C0. Ano, změna C0, a vlastně ty trojúhelníky, to jsou ty delty, ty změny. Změna C0 je tady na té ose, z 10 na 9. A změna C1 je tady, z 10 na 11,5. No a když to zapíšeme zase tak nějak logicky, tak, snad teda logicky,
Takže C0 jsme udělali co? Vzdali jsme se jedné koruny. A v budoucnu, v období C1, jsme tu korunu chtěli zpátky a dostali jsme ji zpátky, plus ještě nějakých 50% navíc. Ano, těch 50% navíc je to vlastně to, proč jsem tam ty peníze investoval. Ano, investuju to tam, tak chci prostě kapitálně dostat zpátky víc. No a teď, když zase tohleto přepíšeme, jakoby tak, jak se to píše vlastně v těch učebnicích, takže změna C1 Romeo změna C0, to je to samý. Ta minus jednička je tam taky, ta jednička taky. A tady, u toho žádáce A5, se píše R, velký R. Ano, a oni tomu říkají mezní míra výnosu. Mezní míra výnosu, ano, to je to R-ko. Jo, tohleto. Mezní míra výnosu. Jak řečeno, je to vlastně to, když já investuju do té výroby korunu, tak kolik vlastně dostanu jakoby navíc. Ano, tu korunu dostanu zpátky plus teda nějaký ten výnos, a to výnos je ten R, a to je právě vlastně ta mezní míra výnosu. No a teď nejpochopitelná otázka, a kde jakoby na ty křivce budeme? Budeme zase tohle, to bude A, nebo radši investuji do výrobu, bude B, nebo třeba tady. Zase musíme najít nějaké optimum. No a jako v podstatě asi budeme ho hledat vlastně pomocí zase těch indiferenčních křivek, protože mě zajímá ten bod, ve kterém budu mít nejvyšší užitek. No, takže teď vlastně, když to nakreslíme, to znova, když tam budeme hledat optimum. Optimum. Teď zase C0, C1. Tak. Takže opět spotřeba v období C0, to znamená v tom současném měsíci. Spotřeba v období C1, to znamená v tom následujícím měsíci. Tady máme zase tu naši krásnou PPF. Zakreslíme si tam zase ten náš bod A. Tady bude zase naši 10 a 10. Ten bod A má pořád tu stejnou interpretaci jako v těch předcházejících grafech. Respektive, když jsme vlastně řešili tu linii tržních příležitostí u toho spotřebitele. Období C0 a půjdu do práce, tam vydělám 10 korun a taky těch 10 korun v období C0 spotřebuju. Nezajímá mě žádná investice do výroby, nic tam neinvestuju. No a pokud jsem v C0 nic neinvestoval, tak pochopuji tady, půjdu zase do práce v tom druhém měsíci, v tom následujícím, vydělám zase 10 korun a 10 korun spotřebuju. Ano? Tak. No a teď, když tam to vlastně zase dáme ty naše indiferenční křivky, tak tohle bude U1 a tady bude U2. No a to znamená, my v podstatě máme dvě možnosti. Buď být v tomhle bodě A a mít užitek U1, to znamená, jak řečeno, neinvestovat do výroby a mít užitek U1, nebo být v tomhletom bodě, v bodě B, investovat do výroby. No, to znamená, řekneme třeba 2 koruny. No a budou jsme pochopitelně ty 2 koruny dostat zpátky, plus ještě něco navíc. To znamená zase, pokud to bude 50%, tak 2 koruny dostanu zpátky, plus 50% navíc, to znamená, dostanu zpátky celkově 3 koruny, takže z desetina 13 korun. Ano, to znamená, tohleto jsem vlastně investoval do výroby a tohleto dostanu zpátky. Investoval jsem 2, dostanu zpátky 3, protože mám ten výnos 50%. No a ten bod B je pochopitelně lepší, že jo, než ten bod A. Proč? Protože v bodě B jsem na vyšší indiferenční křivce a ta má vyšší užitek ve velikosti U2, než ta veta, která má užitek U1. To znamená, ten bod B je pro mě lepší než ten bod A. A opět, když si to zase nějakým způsobem vyjádříme, ten bod B, tak vlastně tam zase vidíte, že tyhle dvě, ta PPF i ta indiferenční křivka,
se v podstatě dotýkají a my vlastně už známe směrnice, nebo respektive no, jak vlastně vyjádřit tu směrnici toho PPF, to jsme dělali před chvílí. No a taky víme, jak vyjádřit směrnici té indiferenční křivky. Takže jak jsme vyjádřovali tu směrnici toho PPF? Změna C1 lomeno změna C0 se rovná minus 1 a 1 plus R, to je tam mezní míra výnosu, to R-ko. To, co jsme tam vlastně měli před chvílí. No a tohleto, ta diferenční křivka, u toho spotřebitele jsme to vyjadřovali jak? Změna C1 lomeno změna C2 se rovná minus 1 a 1 plus a ta mezní míra časových preferencí, jak je to tečko. No a v tomto bodě, v tom Bčku, tam v podstatě víme, že ty dvě křivky se vlastně přesně dotýkají, to znamená, ty směrnice musí být rovny, to znamená, tohle se musí rovnat tomuhle. Jak řečeno, my vlastně můžeme napsat tohle, se vlastně rovná tomuhle. Takže když to tady napíšem, tak 1 plus R lomeno minus 1, to je tohleto, se vlastně bude rovnat tomuhle. To nás rovná 1 plus to téčko lomeno minus 1. No a když to zase nějakým způsobem upravíme, no, takže to minus hodíme před to, ale to by vlastně byla závorka, ale my teda rovnou změníme znamínka, to znamená minus 1 minus R se rovná minus 1 minus ta mezní míra časových preferencí, to tajčko. No a tyhle ty jedničky se nám vlastně jakoby vyruší, a když to vynásobíme minus 1, aby jsme se zbavili těch minusů, tak dostaneme R se rovná mezní míra časových preferencí. Jinak řečeno, mezní míra výnosů se rovná mezní míře časových preferencí. A to je to Bčko. Jinak řečeno, ten výnos, který ve skutečnosti dostanu z výroby nebo z investice do výroby, se rovná přesně tomu, kolik já chci dostat při té investici do výroby. Ano, to znamená, já chci dostat 50% a ve výrobě skutečně 50% dostanu, takže 50, 50 a to je vlastně to Bčko. Tak. Tu bychom vlastně měli teda tu naši první situaci, to znamená při neexistenci kapitálového trhu. Teď musíme vyřešit další, tu druhou situaci, když už ten kapitálový trh bude existovat. Tak jdu rád do toho. Takže při existenci. Takže existence kapitálového trhu. Tak, co to znamená, když teda bude existovat? Všimněte si, že v tom předcházejícím obrázku tam jsme vůbec neuvažovali nějakou banku. Jinak řečeno, my už vidíme, jak jsme tu banku vlastně jakoby zobrazovali, ne? To se nám nějak probítla v té linii tržních příležitostí. To znamená, teď, když vlastně budeme uvažovat už existenci kapitálového trhu, to znamená trh těch bank, tak už do toho grafu nějakým způsobem začneme cpát tu linii tržních příležitostí. Tady ale budeme vlastně uvažovat ještě další dvě situace. První situace bude taková, kdy vlastně budeme nejdříve investovat do výroby a až potom dostaneme možnost investovat na kapitálovém trhu. To znamená nejdřív do výroby, potom na kapitálový trh, ano, KT, kapitálový trh. Takže nejdřív do výroby, až potom na kapitálový trh.
No a potom budeme mít jakoby tu druhou situaci, kdy můžu investovat do výroby i na kapitálový trh současně. No. Současně jak do výroby, tak i na kapitálový trh, to znamená jakoby v jeden okamžik. Ale ta jednička znamená nejdřív do výroby, tam investuju nějaký peníze a pak se teprve rozhoduju, nebo pak teprve dostanu možnost investovat ještě něco na kapitálovém trhu. Takže pojďme na tu jedničku. Jak to zobrazíme? Takže, nejdřív teda výroba, nejdřív investuju do výroby a až potom na kapitálový trh. Tak, my už víme, když investujeme do výroby, tam používáme takovou tu křivku PPF, ne? 5C0, to znamená spotřeba v tom současném období, a C1 opět spotřeba v tom budoucím období, v tom následujícím. No, takže tam hodíme tu křivku PPF. Ano, to je ta hranice produkční možnosti. Opět tam budeme mít ten náš známý bod A, ten výchozí bod, který bude opět znamenat 10 korun a 10 korun. Tak. Ano, opět výchozí bod A znamená, že nic neinvestuju do výroby, neinvestuju nikam. Období C0 vydělám 10 korun a tam je taky spotřebuju v tom období C0. V tomhle období C1 vydělám 10 korun a také tam spotřebuju. Nikam nic neinvestuju. Ani do výroby, ani na ten kapitálový trh, ani do té banky. Tak, ale teď bude o co? Teď teda dostaneme možnost investovat do výroby. Dejme tomu, že já se rozhodnu investovat do výroby tolikle. A tady v tom bude B. Takže investuju do výroby, řekněme třeba 6 korun, takže mi tadyhle zbylo 4. Dejme tomu, že opět očekávám, že dostanu navíc 50%. Ano? To znamená, vzdal jsem se 6 korun, a to znamená, že jsem těch 6 korun investoval do výroby, a v budoucnu, v tom období C1, dostanu těch 6 korun zpátky plus ještě 50%. To znamená, 50% ze 6 korun jsou 3 koruny, takže dostanu celkem 9 korun. Takže z 10 korun se dostanu na 19. Tak. To je tady. No a teď v podstatě o co jde? Že teď jsme investovali do výroby. To nás posunulo z bodu A do bodu B. Ano, investovali jsme do výroby. Ale teď jsem v tomhle bodě B a dostaneme možnost jít na kapitálový trh, to znamená být buď věřitelem, anebo dlužníkem, to znamená to s tou bankou. Co to znamená? To znamená, že tam budeme potřebovat tu naší linii tržních příležitostí, ne? Jestli si pamatujete, tu jsme měli tím bodem prostřed rozdělenou na věřitele a dlužníky, taková ta rovná čára to byla. No a teď tam vlastně bude taky, ale nebude procházet tím bodem A, protože tam my už nejsme, my jsme teď v bodě B. To znamená, ta linie tržní příležitostí bude vypadat takhle. Ano, je to ta rovná čára. No a ta linie tržní příležitostí vlastně jakoby znamená, že pokud se v tom bude B, tak nejsem ani věřitel, ani dlužník. Protože jsem investoval jenom do výroby a z té výroby potom budu mít taky nějaký výnos. Ano, ale v tom bude B nemám nic společného s bankama. Ne, tam jsem do banky jsem žádný peníze neuložil. Jenom do výroby jsem investoval. No, ale já taky můžu přijít na to, že jakoby, abych se dostal na co možná nejvyšší užitek, který vlastně je tady, tak ta nejvyšší diferenční křivka může ležet tady. To je U1. To znamená, já bych se dostal vlastně na tenhle užitek, tak v tomhle tom bude B, vlastně bude jakoby křivka, která bude mít ten užitek nižší, U2, nebo respektive U0, tady jsme spíš nakreslili U0. Ano, to znamená nižší užitek. Takže já chci ale na tuhle tu vyšší, na U1. Ano, ten užitek U0 tam kresli nebudeme, ale se nám toho neměli moc, jo. Takže, ale prostě faktem je, že já chci do tohohle bodu.
do C-čka, takhle do toho bodu. A to, co to znamená, že třeba ze 4 korun půl na 2, to znamená ty 2 koruny, dám do banky, ano, teď už se pohybujeme po linii tržní příležitosti a tam jde o ty banky, to znamená stanu se věřitelem, protože jsem od toho bodu sem, tady bych byl dlužník, ale tady jsem věřitel. Stanu se věřitelem, protože té bance jako vypůjčím 2 koruny a v budoucnu chci, aby ona mi ty 2 koruny dala zpátky plus ještě zase třeba budem předpokládat 50%. To znamená 2 koruny zpátky plus 50%. 50% z 2 koruny je 1 koruna, to znamená celkem dohromady 3 koruny. Takže z 19 se dostanu na 22. Ano, o ty 3 koruny navíc. No a tohle je prakticky celá ta úvaha. To znamená, byli jsme v bodě A, to byl výchozí bod. Pak jsme investovali do výroby 6 korun a dostali jsme při výnosu 50% zpátky 9 korun. A posunuli jsme se z bodu A do bodu B. Pak jsme teprve dostali možnost investovat na kapitálovém trhu. To znamená, ta linie tržních příležitostí, která zobrazuje ten kapitálový trh, musí jít tím bodem B. No a já se můžu potom zjistit, kde v podstatě je ta nejvyšší indiferenční křivka. Pochopitelně ona by mohla být i tady v té části toho dlužníka. To by se taky mohlo stát, proč ne? Jo, ale je lepší to kreslit prostě třeba jenom takhle. To znamená pořád to jako všechno spát na tu stranu, že vlastně budeme věřitelé. To znamená, od toho budu sem, jsme dlužníci. Ano, ale já zjistím, že ten bod je tady. Tam je vlastně jakoby ta nejvyšší indiferenční křivka. Se dotýká té linie tržních příležitostí, takže mi vlastně vychází ještě další 2 koruny uložím do banky, to znamená budu věřitel, no a dostanu zpátky 3 koruny při 50% výnosu. Dám se 2, dostanu 3. Tak, to bychom měli vlastně tu první situaci. Teď ale musíme zobrazit tu druhou. Teď ale doporučuju, teď už si tam nic nekreslete, jenom se na to dívejte, abyste pochopili ten princip. A potom si tu druhou jakoby už rovnou zakreslíme tak, jak to má být. Ano, takže teď jsme vlastně skončili tu první situaci, kdy investuji nejdříve do výroby, přesunu se z bodu A do bodu B a potom mám možnost investovat na kapitálový trh, to znamená posunu se z bodu B do bodu C. Ano, tím jsme skončili tu první situaci. No a teď vlastně jdeme na tu druhou. Ta druhá vlastně znamená, že mám možnost investovat současně do výroby i na kapitálový trh. Já vám to zatím naznačím, ten postup tady do toho, ale to nemá smysl si kreslit, to jenom, aby to bylo pochopitelné, snad to bude pochopitelné. A potom si vlastně ten obrázek nakreslíme znova. Takže teď si to nakreslete, jenom se na tom dívejte. Ta úvaha je takováhle. OK, já jsem z bodu A do bodu B a skončil jsem v bodě C. Takže mám vlastně užitek U1, což je fajn. A otázka je, nemohl byste dostat nějaký větší užitek? No mohl. Co kdyby ta linie tržní příležitostí nešla bodem B, ale šla by třeba takhle, to znamená, byla by vyšší. To znamená, ona by se jakoby celá, tady ta zelená, posunula sem. Dostalo by mě to na vyšší indiferenční křivku? No asi jo, že jo, protože ta indiferenční křivka by teď byla takováhle. U2. A ta je pochopitelně vyšší než ta U1, že jo. To má tady větší užitek, takže to by bylo fajn, ne? Ale otázka je, můžu být ještě vyšší? Jasně, že můžu. Když to půjde takhle. Můžu skončit třeba tadyhle, na týhle tý, na U3, která se dotýká v tomhle bodě. Můžu. A to U3 je pochopitelně lepší než to U2, ne? Takže fajn. No a teď je to nejdůležitější a můžu se dostat ještě na vyšší. Respektive, když na to půjdem trochu jinak, jaká je ta nejvyšší indiferenční křivka, který se vlastně můžu, vlastně jakoby na kterou se můžu dostat? No je to ta indiferenční křivka, která leží na takové linii tržní příležitostí, která se dotýká té PPF, to znamená, jdeme tomu, že je to tahle, dostanu se tady na tu nejvyšší diferenční křivku U4. Ano, a dotýká se toho PPF třeba v tomhle bodě. Ten si označíme třeba jako F, bod F.
Ano, a to mi právě umožňuje dostat se na tu nejvyšší indiferenční, jakoby na tu nejvyšší indiferenční křivku. Ano? A tohle je ten postup vlastně té druhé situace. To znamená, kdy mám možnost investovat na kapitálový trh i do výroby současně. Ano? Takže postup bude takový, najdeme tu linii tržních příležitostí, která se dotýká TPPF, to je pochopitelně jenom jedna, že jo? Tyhle ty protínají. Jo? Tak která se jí dotýká, ta je pouze jedna, je to ta nejvzdálenější, takže taky na ní leží ta nejvzdálenější indiferenční křivka. Ano? A z tohohle my vyvodíme závěry. Takže teď si nakreslíme obrázek, kde budeme mít právě to PPF. Rovnou tam hodíme tu nejvzdálenější linii tržních příležitostí. Tady nám vznikne jeden bod a potom budeme mít, potom tam ještě nakreslíme tu indiferenční křivku, tu nejvyšší, a jenom z toho vyvodíme závěr, nic víc. Takže ta druhá situace, napíšeme jenom zároveň do výroby a na kapitálový trh. Ano, můžu investovat zároveň jak do výroby, tak i na kapitálový trh, to znamená hned. Ano. Takže, jak jsme to říkali, C0 opět, C1, jak jinak. No, spotřeba v období C0, v tom současném, v tom budoucím, na C1, to je ten následující měsíc třeba, tohle je prostě současný měsíc, tohle je následující. Tak, teď zahodíme to až PPF slavnou. Tak, a zase máme tam ten náš výchozí bod, bod A. A to bude opět znamenat 10. To je výchozí bod, kdy vlastně v tom bodě A neinvestuji ani do výroby, ani na kapitálový trh. No a teď jde o to, že budeme posouvat tak, jak jsme si řekli. To znamená, najdeme tu nejvyšší linii tržních příležitostí. Jdeme tomu, že bude třeba takhle. A bude se dotýkat v tomhle bodě, to je ten bod F. No a ještě tam nakreslíme tu nejvyšší indiferenční křivku, na kterou se tím pádem dostaneme. Už bude tato. A označíme ji jako U4, to je jedno nebo U5, prostě nějaké číslo. Si to napište. Takže, takhle jsme to vlastně říkali, že by to mohlo být. Tady máme nějaký bod, třeba bod G, například. Tak, no a teď jaký je vlastně jakoby z toho závěr? No tak, byli jsme v bodě A, 10. Potom jsme vlastně investovali zároveň do výroby a na kapitálový trh, ale zároveň, to je ta naše druhá možnost, a to nám umožnilo dostat se v celku až na užitek U4. Velká otázka je, kolik jsme investovali do výroby a kolik vůbec na ten kapitálový trh. A na tom kapitálový trhu jsme ty dlužníci nebo ty věřitelé. Když se na to podíváme, tak do výroby jsme vlastně investovali tolik, že jo. Tady z toho bodu A, na té křivce PPF jsme se dostali do bodu F sen. To znamená, dejme tomu, že jsem investoval 2 koruny. Investuju do výroby 2 koruny, pokud zase výnos je 50%, tak dostanu 2 koruny plus 1 koruna, to znamená 3 koruny, takže z 10 korun se posunu na 13. Tak. No ale potom, jo, ještě jsem v tom bodě G, a to znamená co? No to znamená, že teda jsem ještě musel se vlastně stát věřitelem, to znamená, musel jsem dát nějaký peníze do banky. Tady jsem měl 8 a jdeme tomu další 2 koruny třeba dám do banky. Ano, další 2. Tady tady skočím na 6, že jo? 8, 6, takže 2 koruny do banky. A i v bance je výnos 50%. To znamená, dám do banky 2%, teda 2 koruny. A v tom období C1 si pro ty 2 koruny přijdu a já tam budu mít 2 koruny plus ten úrok. To znamená, pokud úrok je zase 50%, tak dostanu opět 3 koruny. Zpátky.
Investoval jsem tam 2, dostanu 3, takže z 13 na 16. Tak. A takhle se vlastně jakoby znázorňuje ta druhá situace, kdy teda můžu investovat si zároveň jak do výroby, tak i na kapitálový trh. Ano, ta první situace, kterou jsme kreslili, byla taková, že jsme investovali nejdříve do výroby a až potom na kapitálový trh. A když teda investuju zároveň, tak to vypadá takhle. Tak, teď ještě jedna taková věc. Jak bychom zapsali tohleto F-ko pomocí těch rovnic, jak jsme si v podstatě vždycky teď psali. Jak bychom to vlastně zapsali? No my víme, vlastně je to PPF, že tu směrnici popisujeme jak? No takhle, změna C1, lomeno změna C0, rovná minus 1, 1 plus R. No, to je ta mezní míra výnosu, to je u toho PPF, takhle ji zapisujeme. No a tuto tu linii tržní příležitostí zapisujeme jak? Opět změna C1 lomeno změna C0 se rovná minus 1 a 1 plus, a tam je ta úroková míra, to malý R. Jo? To je u té linie tržní příležitostí, jak jsme si ukazovali. Ale když si teda nějakým způsobem jakoby vyjádří to na bod F, tak tam se, že zase ty směrnice jsou vlastně jakoby stejné, protože ty křivky se tam dotýkají, takže tohleto se vlastně v tom bodě F musí rovnat. Takže můžeme napsat, tohle se vlastně rovná tomuhle. To znamená 1 plus R, znamená minus 1, rovná 1 plus malé r lomeno minus 1. No a co mi z toho vznikne, když to vlastně jakoby začnu nějakým způsobem upravovat? Když to minus hodíme před to, tak to bude 1 plus r v závorce. Tady tohle, že jo, jen to minus jsme hodili před to, tady to vlastně bude to samý. Akorát v závorce bude 1 a to malý, 1 plus malý r. Teď v podstatě, když ty závorky odstraníme, že tak minus 1 minus r, a tady to bude minus 1 minus malé r. No, jo, ty jedničky zase se vyškrtají, zbyde nám minus r se rovná, nebo respektive minus velké r se rovná minus malé r. No a to v podstatě, když to vynásobí minus 1, aby jsme se zbavili těch minusů, tak dostaneme velké r se rovná malé r. To je na ten bod F. No, ne, že by to bylo vlastně tak podstatný, ale ono bohužel se to v těch řemězích takhle vyjadřuje, že ještě se vlastně jakoby dodělává ten bod F, jak ho jakoby vlastně vyjádří pomocí těch neznámých, takže pro jistotu jsme to taky udělali, aby člověk věděl. Ano, to znamená, to velké R je vlastně mezní míra výnosu, a to se rovná malému r, což je úroková míra.